Takže si konečně zpátky. A kde je má mocná lucerna? No, víš, už jsem ji málem měla, ale pak jsem si začala myslet, že možná není tak mocná. Další tvůj neúspěch. A už se to stává zvykem. Začínám uvažovat, zda doopravdy došlo k chybě, nebo máš s těmi poníky jen soucit. Ne, Opalín, byla to jen moje chyba. Dělám, co můžu, abych ti pomohla uskutečnit plány. No, doufám, že mi říkáš pravdu. Bylo by hrozné, kdybys opustila svou jedinou přítelkyni. Beze mě bys neměla nic. Ani rodinu, ani domov, ani znamínko krásy. Pořád ještě chceš, abych ti dala znamínko krásy, nebo ne? Ze všeho nejvíc. Přísahám, že nedopustím, aby se znovu stala chyba. Získám tu lucernu. Kopítko ne! Ne! Ztrácíme čas honbou za těmi hloupými kouzelnými relikviemi. Ale jak jinak se zmocníme té magie? S pomocí něčeho, co okamžitě obnoví mou nekonečně jedinečnou moc. Dračího ohně!